Aha. Minus 21. Opatě to vyhraješ, věřím ti, ale bohužel díky moc za tvůj důvěru, ale už asi ne, no. Ghostík. Ano? Co pak potřebuješ? Pojď duo, o, když já jsem menší, jo. To je špatný chat. Jenom slimku, dík za 50 korun, chudá kuchař, ukaž, co to je. Oči, doufám, že tam není péro, moment. Dobrý snad, to je. Ha! Za 3 minuty padla, tak dělej, utíkej! Máte ještě otevřeno, že? Tohle byl ten kuchař, když jsem mu minutu předtím než zavřel, objednal dva burgery a hranolky. Takže, teďka musím si něco jiného čet. Ale ten Marius, toho znám. A se vezmu Silase. Ne, čet, vezmu Ryzeho. Ryze, tady mám SKT T1 Ryze. Ryze meta. Ryze je extrémně silný šampion. A hlavně z Rexa je to extrémně dobrý. Aha, to je asi Akali na topu. Tak ty se mnou pěkně vymrdali, no. No tak to mě poser. Kam to je ta scéna, VTF, to vidím poprvý. Oh, čet, potkal jsem Grandmastera. Let's go. Můj první Grandmaster, kterýho jsem potkal. Mám dvě prohry za sebou za Vladimíra, to je hodně špatný čet. Čet zajímavý je, že týpek, co hraje tu Akali, tak je to Renekton OTP a týpek, co hraje to Renektona, tak ten hraje Renektona. Co? Zdravím a mám těžkou otázku, kdo je podle tebe pleš českého Twitche? Nemám tušení, bráško. Nevím, čet, už mi to přijde overrated, pleš. Ale taky zakupuju do plešky, to je pravda. A já tam půjdu, protože mi to je příjemný, chlapci. Ale zase na druhou stranu tyto dlouhý vlasy, jak mám? Co tam za sama kurva? No tak dneska vypadám speciálně jak píča, čet, ale za to můžu ty prášky. Čet proti Akali nemůžete vyhrát, by the way. Takže vlastně já jsem prohrál už. Už teď jsem prohrál, čet. Čo? Ta 13. ta větamka ti dala friendzone. Budu mluvit na vás, kurva, to přiznej. Má ti dala friendzone, ta větamka. Co ti napsala? Jede, povídej, kurva. Jde to veš, každý ví, že balí 13. tu větamku do píči. Jako všichni to ví, Jirko, úplně všichni to ví. Proti jeho kamaráda to je, ano. Náš duo partner, chlapci, si dal double kill. Že by to byl talentovaný duo partner hráč? Včera jsem měl takovou radost, že mám 13 výhry za sebou za Vladimíra a teď jsem prodal výhry za sebou. Ach jo, obrovská škoda. To je píča takhle, potřebuji rychle nasadit kamera na full band. To je zajímavé. Češi, myslíte si, že fakt tady hrdím na tom vestu? Bylo píče radši. Kurva, chce si mi zrušit ten recall do hajzlu. Do hajzlu! To je genus, kamo ta Akali. Ale kamo ta Akali mě vyjebala jenom na to, že má útinu prostě. Zabij, prosím. To mě ne, ty koko, to má jaký štěstí. Proč já mám vždycky smůlu? Na srdej život. Hopla, hopla. Goldy ke mně. Já jsem z toho nedostal gol. Co? Že zeptá Akalinu. Počkej, proč má Akali jeden kill? Počkej, ze startu jo. First blood. Aha, to ani nevím, ty kokos. Co jsem dělal v tu dobu? Tak proto tak prohrávám, no už je to jasný chat. Kamo, ten dodge byl clean, ty kokos. Nice, pojď tady kazik stop, jo. To ač tam nebudu chodit. Kvůli, to zahrál hůz, to je čak, já jsem nezahrál, nevěděl, že jsem nic špatně. To, že Akali má prostě broken champ a vyjebe tě, jenom protože má útinu. Bum! Opatrně. Potřebuji toto. Já nechápu, kámo, ale popravdě nechápu tu logiku Akali. Teďka Akali funguje na tomhle principu, že jakmile má útinu, tak tě prostě vyjebe. Prostě tě vyjebe vždycky. A je úplně jedno, jaký má skore ona, jaký má skore ty a jak to zahraješ. Prostě tě vyjebe vždycky. Tak já jsem rád, že Akali je meta, jo, ale zas taková meta nemusí být. Teď tě nevyjebala, nevyjebala ma, protože netrefila nic, ty kokot. Netrefila ultimu, netrefila kvěčku, netrefila Ečko a i tak mě málem vyjebala pod mojí turetou. A to není nafíděná, kurva. Ale ještě tomu napíču farmy, Akali. Okej. Okay. To bude first turetka. Parádička, chlapáci. A to je Road of Ages, já teda. Tak to ještě tady vezmu jednu waveku, strategicky. A do píče, takzvaně. Jdem do píče. Choď preč, Satan, choď preč. Odjď, Satan. To dobrý u Ryzeho je, že je to strašně late game champ. Když vy takhle farmíte a relaxujete, tak máte skoro dobrý vynej, yes. Clean farm, farm je docela v pohodě, ale myslel jsem strašně hodně minionů, to je chyba. No, oh, ten damage, that's insane. Tak, nice. Tak, chlapci, já bych řekl, že tohle vypadá na výhru. Tak, to je fajn. Why are you taking kills? Fucking dumbass? Never mind. Oh shit, what I'm doing? Tak tohle prodám a budu mít na... Nebudu. Ale teďka chlapci, level 11 je extrémně silná pro Ryze, okej?
Oh shit! Nice! Akali mě bohužel zase vyjebala na to prostě, že je to jenom Akali. Já nevím, co mám proti tomu dělat. Musím relaxovat, ale nemůžu jít na to, no. Jinak je to píče ještě víc. 36% cooldown reduction, holy shit. Relaxujte, ok, čet, relaxujte, jen si čejče. Co dobré okapání. Já hnedka jak si dohraju, tak si tady zároveň dám burger. Hello. O kurva. Ty pičo. Ale solidní. To bylo solidní, ty kokot. Tf. Na to, že jsem byl 1v2, měl jsem 1-0. Okay. Byl na mě shutdown, ale to se divím. Já jsem 2-1, na mě shutdown a je 3-1, není shutdown. Asi věříte tomu, že Rice je broken. Ten damage. Holy shit. That's insane, bro. Ok, tak asi je. Je dost silnej, no, je dost silnej. Nice. Nice. Krása. Už mám seraf, výborně. Jo, 200 CS. Kam se tady ta hulka? Tady ta jediná hulka mi momentálně dává 1400 many, 20% cooldown a 150 AP. 150 AP. Ano. Má teda 420 AP. Let's fucking go. Jsme huge. Je to ještě chce nastakovat tohle. Pak level 16, je absolutně nejvíc budouk na Ryzel. Budu na tohle. Ježiš, já jsem použil mém seraf, já jsem idiot. Yeah. Ježiš, ten damage. What the fuck? What the... Všechno, co potkám, tak okamžitě zabiju. 240 farmy. Let's go. What the... Oh. Pomoc. Come on, I need help, help. Dobrý. Jsou greedy, ne? Oni by se šedovi pomohli trošičku. Nevadí, má to Nautilus, ten shutdown 7 sekundů. Wow, chlapci, mě Seraph dává 173 ability. 173 chat. To je insane. I ten tady svojí 3200. To je zkouší, ty koko. On jde. Už najdem duo. Tak, let's go. Comments. Dám mi to, prosím tě. Oriaso is really bad. We need to end. Go. End this game. GG. Bohužel, chat, Yasuo, jsem myslel, že jsem zkrát minul, nebude lepší farmu jak já, ale nemá šance proti mě. Let's go, chat, jsme zpátky. Předáme si teda gustíka do friendlistu. Chci si mě, já už jdu. Právně. Jsem dostal plus 19, ty vole, jo?